Kolikrát tady ty naše letáky? Jak jste to vypilovali hoši? Tady těch 20 už opět. Reža nás volá, děti. Tak, no. Pojďme na to. Dostaneš. Ona učí. Dobrý, všichni? Takže prosím vás, podívejte se, tak jak jsem včera řekl, že to nebylo špatné, jako nemá se to říkat před premiérou, ale skutečně to bylo opravdu, bylo to velmi slušné, jenom bych prosil maličko zesílit, ano? Nemusí to být přeď konkrétně u tebe, ty máš nás dobrý, ale všichni ostatní trošičku přidejte, hlavně vy, který vcházíte ze zadu vratama, to znamená Kristýnko, tak jak jsem vám to včera říkal, buď si popojděte dopředu, anebo zesílte, jo? Takže přeju vám, prosím vás, úspěch. Hrajeme dneska pro děti, to vůbec nevadí. Děti jsou obecenstvo velice zajímavé a nevyspytatelné. Oni vám třeba ani nezatleskají, když nebudete dobře hrát. Věřte tomu. Já vám přeji štěstí a úspěch. Fu, fu, fu. Zlobte vás.